Rozrušená paní volá hasičům. V bytě nám vypukl velký požár. Přijeďte co nejdřív. Za chvíli je už hasičská jednotka v plné pohotovosti. Chystají se vyrazit. Ale stejná paní volá znovu. Už nemusíte jezdit. Ten vánoční stromek jsme uhasili sami. Hasiči odloží výstroj a jdou klidně odpočívat. Takhle nějak funguje smích a úsměv. Stane se něco nepříjemného. Tělo se připraví na útěk nebo boj. Úsměv a smích nám dávají najevo, že jsme v bezpečí a všechno je v pořádku. A naše mysl i tělo jsou nám za to vděčné. Mějte se hezky, hezky a střízlivě.